Sákryš. Mne sa to vyplo, no co sme řekli, co sa mi nám udial. Neviem presne, kde to skočilo, ale všechny ty eskimáky jsem osvobodil, oni vlezli tady nahoru, vyskočili, tam spustili kouli, ta se tady takhle sklouzla a bum. Osvobodili jsme tady toho kokotka. Omlouvám se, viděl jsem, že už je to u konce, ale zapomněl jsem to znovu nahrávání. Tak, tuhle mapu bychom měli u konce. Bohužel vyšlo to tak, že tu mapu jsem dodělal. Tam nemůžu, jo už. Dodělal takhle blbě, že zbývá pár sekund, ale proto to udělám tím, že pozbírám diamanty, co jsou v tom novém světě a ať tam aspoň něco je. No, ano, skočte všichni domů jak úplní kokoti. Přesně tak. Mi strašně připomenají ty opice z TOS série. Strašně moc. Jak je zabijete, tak jak oni vyskočí a bum, hlavu do země. Ale ne všechny, některé. Takže pozbíráme tady. Hnedka, co vám ale ukážu, proto tu ještě zůstaňte. Vám ještě něco ukážu hnedka, než to pak vypnem. Kde se tady dá najít orb? Jeden. Jeden orb. Byl, já sám totiž jsem... Jsem nechtěl. To vylezu, to si nechám na potom. Tu najdu teď. Proto nebudu ani ukazovat tu ukázku, pokud... No, prostě ne. Nebudu. Exit, to ne. Na potom. Chci, aby se tyhle díly jmenovaly ty, jak jsem to říkal, hermafroditi, tak to nebudu nějak to tam míchat do toho. Ale ukážu vám, kde je tady jeden orb, jelikož já sám jsem ho hledal hodně dlouho a bylo to vlastně jediné, co mi, když jsem to hrál jako malej, tak ono, no. Dobrý, jsem zpátky. Ukážu vám tady, kde je orb, já sám bez internetu bych ho tehdy nenašel, takže proto ho tady ukážu. A vypnu to už. Jakož, musím. Mazlím je to, mazlím mi od toho jídla. Takže půjdete tady. Tu, tu mám. Proběhnete to. Proběhnete to. Až úplně nakonec. A tady se nebudete zastavovat, prostě narazíte do zdi. A tady. Tenhle jediný orb mi scházel. Takže, já se s vámi teda loučím. Příště se podíváme sem, kdy už si to rovnou odemknu, na to nezapomenu. Se naučíme konečně šplhat a můžeme jít potom zpátky do těch misí a získat ty poslední orby, co zbývají v posledním světě. Takže já se s vámi loučím a čau.